natáhlo mě to už k automobilu. Mojím velkým vzorem jsou moji bráchové, oba dva. Mě za tohle práci baví, hlavně to upravování těch aut a staré auta jako veterány. Určitě je tu spousta možností dalších. Tento obor pořád dává něco nového. Pořád si člověk musí nezakrnit v oboru jednom, pořád se musí zdokonalovat. A Michal si to si myslím svým způsobem zaslouží, protože je oddaný tomu řemeslu, je zapalený do toho, baví o ty auta, i ve volné chvíli vlastně pracuje na vozidle. Určitě bych se tě poděkoval bratrům, kteří mě vlastně doma vychovali a dotáhli mě vlastně až tady k tomu a mojemu mistrovi, který mi dal tu možnost to vyzkoušet. Kde se v budoucnu určitě nevím, v profesi chci zůstat určitě. No, podle mě, jak z Michala znám, tak on určitě ve studiu pokračovat nebude, protože chce hned vydělávat a zdokonalovat se, otevřít si sám svůj servis a pracovat na autech ve svojí režii.